A už zase pokračování ze série Madrunner a tady k našího úkolu archeologická sada. Jedem tady vyzvednout nějakou tu sadu. Já se k tomu dojel, ať se nedržím, že jo, samozřejmě. Vyměním to asi za tohle, jasně. Tohle nepotřebuju, nic z ničeho tu nemám, když tak se pak pro to vrátím. Fáze dokončená, proveď vizuální inspekci stop. Dobrá, ale to mi dokonce vyhovuje, tady ho doplním, tady pojedeme udělat vizuální inspekci a pak odtáhneme tohle nákladňáka. Paráda. Takže za mě akorát tady dotankujeme Dona, nebo Dona, ano, řekl jsem to správně. Asi takhle bych to viděl. Tady tu cestu známe, už jsme ji tady kdysi jeli. Hlavně tam nespadnout. Jeli to. To já umím. Fakt ty brďo. Neohrabané vozidlo. Ne, je výborné. Moje nejoblíbenější step. Jak jste psali, tak je. Jinak díky, že jste mi poradili. Jsem načíst manuál. Ne, nebudu. Hraju to tak, jak to je. Vy mi vždycky poradíte. Navíc, ať si doplním vždycky tři věce. Není špatný plán. Tady máme nějaký úkol. OK, to teďka dělat nebudu. Jinak si dodělám ještě ten úkol, co máme rozdělané, to focení. No zás ty kráso. Tady nedá se ani krokem na to žijet. Hrozný. No, tady se nějak musíme vyškrapkat. Jinak se si nikdy teda neuvědomil, že by tady bylo to jako pohyblivé slunce, ne? Že není statické teda. By se takhle pohybovaly stíny, no to si nejsou vůbec vědom. Ale víte, jak to je. Člověk je zapálen do toho, jak má projedáne, jestli se tam mění stín. No hele, dneska nevím, jestli to stínem kompletně, ale chtěl bych se pokusit to tady všechno dodělat. Včetně hlavního úkolu, včetně vedlejších úkolů. Já se pak vrátím. A ten monitoring. I když vlastně já nevím, jestli ty věci mám u sebe. Já jsem to taky tak naplánoval a všechno jsem pobral, pak jsem cítil, že půlka věcí nefunguje. Takže fukneme palivo tady našemu kamošovi. Doufám, že jsme jdu naposledy, protože jsme minule zachránili nové vozidlo, obrněný nějaký průzkumák a doufám, že budu využívat hlavně ho. Bčko. Fko, směrný obchod. A chci ti dát palivo. 21 litrů by mělo stačit. Jo, tady máme na ten monitoring vodních toků. Takže vlastně možná... No já se budu se tam pro ten vrátit. Pro ten, co nám vyhodili. Blbost, musím dobit z druhé strany. Tak. Pomalu, ale jistě. Tady máme ten karavan, nebo co to je? No, takový minibus. Ne karavan, ale minibus.
tady by to mělo být relativně easy, a pokud něco nerozmlátím, nějak se znám, tak se tak stane. Byť neumyslně. No a měli bychom být pomalinko tady. Výborně, jak to pošlu na bodu, tak mám poslední hever. Skvěle, dobré. Naštěstí jsme to zvládli. Bez úhony. Jak se tady vyškrapkáme. Takhle. Sláva nás dar výletu. Tak jsme tady, babi. Nejsme. Jo, když jste mysleli, že jsem specialistu na dron, tak bych teoreticky měl ty dropy si moc označit i dronem, což jsem do teďka vždycky říkal, že mi to nejde, že to je škoda. Vidíš, nevím. Ale už to vím. Pojď, máš ještě hodně práce. Byť možná ten monitoring těch toků uvidíme, jestli budu dělat nebo ne. Mám pocit, že mi to s tím palivem nevinde. Já jdu základny, tam se podíváme, jestli tam mám nějaký skladeček. Případně bych ještě jeden koupil. Ono ve finále jsou to jako utracený prachy, do budoucna dobrá investice. Tak pojďme, jsme tady. Fko. Jdeme skenovat opět, skvělé skenování, miluju tohle skenování. Doufám, že to je poslední část tohohle úkolu. A tam furt nevidím nic. Úžasné. Jo, stopa, výborně, tak doufám, že to je konec. Dinosaury stop, ano, escape, konec. Sken byl dokončen, odměna 100 korun. Fáze dokončena, tak je to dobré. Počkej. A sakra. Tak ne. Tak stále není dokončeno. Proto se říká, že nevím, jestli stihnu tuhle misi dodělat. Evidentně nestihnu. Než bych nechtěl, nebo tu poslední, ale tady propálím zbytek paliva. A myslím si, že na to čerpání by mi to nestačilo. Ale nemyslím si, že to byla taková rána, aby mi to dalo takovou dardu, bodu, minus, poškození. Ale dobře, hra to evidentně chce, abych se trápil. No, tam byl dokonce takový výjezd. Já nevěděl jsem o něm. Hele, já to tady prohlídnu, jak dojedu na ono místo. Doufám, že to potáhne úplně někam pryč, protože to by byl nasratý. To je dost stejné, jak jsme našli tam. Aha, získy odměny až teďka. Na velitelství pokračovat. Co nám dává nejvíc? 1000 kostí. Kostí a šrot nemám. Aha. Hele, zatím to jde dobře. Ujeli jsme 19 km. 1000 litrů paliva jsme spotřebovali. Utrpěli jsme 630 na bodu. Délka 3 hodiny 37 minut. Je to utrápený. Tak, tady máme najít správnou pozici bodu a udělej fotku. Tak, tape, vyměnit auto, zbytečně složitý, ale už jsem si na to zvykl. Tohle máme rozdělanou misi, takže pojďme ji dodělat. Mohl jsem otáhnout za Stefem, ale jak říkám, radši si potáhnu ten karavan, což je taky úkol. A těch mini úkolů se tady začnu zbavovat. Konečně. Aby tady na té mapě mohly jenom hlavní úkoly. Ej, kozička, kozenka, tak uskákané, to je hrozné.
ale jako přísun peněz to bude epický. To mám radost, že jsem naboural. Super. Takže motor v prdeli, náhradní díly nemám, tím pádem mi bude mizet palivo, že? Aspoň zkusím někam dojet, než by to palivo přišel. Je to prostě malý žebrák. Doufám, že na ten druhý Loadstar, nebo co to bylo, bude taky dát to na ty kový. Má to nějakou, no prdele, nějaký úložný prostor na věci, což tohle nemá. Buď máte zahrádku, nebo máte nosič na střeše, takže zbytečný auto. Bohužel, jo, za úplně zbytečný auto, dívej se, jo, tady se budu teďka trápit, jak tak. Nejspravě udělej fotku, ale... Výborně. Rokle od arizonské vlády. Turistická sezóna dokončeno. Mko. Výprava dokončená. Nečekaný nález. Přejezd, nešťastný výlet, to je tohle. Zásoby, vzdušná zásilka. Tam se vrátím pro to. A tady jsme chtěli dělat geologický průzkum. Nainstaluj dálkoměr, nainstaluj dálkoměr, nainstaluj dálkoměr. Yes. Vypadá to, že palivo mu nemizí. Takže, ale tady nechám ostavenýho, když tak si od něho cucnu. Potom paliva. Co tady máme? Fotky z kamenělin. Vykopávek, vykopávek. Vyfoj místo, vyfoj místo. Super. Úplně na prd. Škoda, že jsem to našel dřív. Tady máme teda vylepšení na to kašlu. A přes řeku je co? Ale už tady, jo, ten systém vodního toku, to je to, co nemůžu dělat. Takže jdeme sem. Složitý, ale už jsme na to přišli, nebo už to pamatuju. Jedu odtáhnout ten karavan. A zkusím se pak ještě vydat. I když možná by mi stačilo dotáhnout ten heblu. A tam by ho donem už pomocí motoru mohl dotáhnout. Ať pošetřím nějaký palivo a ušetřím cestu tam a zpátky. Jako myšlenka tady je. To já občas mám myšlenku. Horší je způsob provedení. Výborně, to jsem chtěl. Proto jsem tady jel, abych si dal za 4 na motor. No, dobité je. Je pěkně. Já se bojím tady každého pohybu, každého kamínku, jako popravdě, jo. Abych vůbec dojel tady ten úkol. Jako? Tam to už by neměl být problém. Když ty dálkoměry u sebe relativně mám, což zjistíme posléze.
Mrdá, jeď, tam nic není. Není. F-ko. Sledovat. Prostě si tě tady stáhnu. Výborně. Možná lépe to ani nemohlo dopadnout. Uvidíme. Uvidíme, já se zkusím tady... ...doškrabat na druhou stranu. Se k němu co nejblíž. A já musím pěkně přitáhnout k sobě, kamaráda. Skvělé. Skvělé. Nevím, jestli to tak bylo udělané schválně, aby on takhle spadnul. Nemyslím si. Ale mi to úplně bodlo. Lepší to ani nemohlo blejt. Akorát tady mě teďka travuje. Co uděláme? Zapneme si motor utaženého vozidla. Protože mě to pomůže šetření palivem zase. Samozřejmě pokud se jim pojede starýma dostat. Odosmíkám, kdyby se co mělo dít. Mě tady dotáhnu po zádech. Jo, dvě mise, teď by byla třetí mise. No, to by byl dobrý začátek pro dnešek. Úspěšný, taky plodný. Tak, pak tam ty dva monitoringy, no, nebo co to je, dálkoměry. Ale já mám pocit, že jsem viděl u sebe jenom jeden. Už druhej, nevím, a třetí někde jsem vyhodil. To prostě pokud nebudu mít tři, tak tu misi odpískáme. A zase bych se podíval možná na jinou část. Pojďme šli do Karpat, do nějaké nové zóny, nebo do druhé zóny, tam kde by se mohli tahat a podobně, jenomže já už si nepamatuju zase, co tam máme dělat. To mě na tom nejvíc štve, že já tam do té mise musím blízt. Tam teprve zjistím, co já můžu dělat a co nemůžu. Co mám mít sebou. Protože mám pocit, že dalkoměry a tady ty kravinky se nedají poslat. Nebo dokoupit přímo z mise. A je to prostě otravný, strašně otravný, jo. Ne, tak dobře. Prostě jsme se rozhodli, že budeme stát. Pojď ke mně blíž, kdouku. Jestli už teďka budu tady u toho Dona, dá se říct na vrchol kopce, tak ten karaván už dotáhnu prďochem. Stane ho potřebuju, nebo nepotřebuju, ale aspoň bych využil tu cestu. Ale tohle neklapne. Dámy a pánové, tohle je pasa. Nepočítám, že by na vrchu měl nějakou zásobu paliva. Ty C-čko, když jsem ho zapínal, ten motor. Tak odešlo palivo. Jako nechci, abych to dělal na potřetí pak.
si dělaj ze mě kozy. Budu slušnej, ale ještě ho chytne za bok, ty vočo. Nejde, nejde. Tak to ten žebrák malej vyskákali. Ano, spíš už to jim vypojitní pneumatiky, hovna, tak to nefunguje. Problém je, že mám mu nejde motor, tak já to asi nezvládnu. Hodl tam otáhnout tím malým. Když tady po tom vrchu by to mohl dát. Hele, za A jedeme zjistit, kolik máme dálkoměru. Jestli máme dva, tak stanek máme hotovo pro dnešek. Vypínám na uzavěrku, protože je to zbytečný žire. Máme jeden dálkoměr, druhý dálkoměr a třetí nevím, kde zmizel. Takže tím pádem tu misi ani dělat nebudu na ty dálkoměry, protože mám pouze dva. Já jsem to vzal opačně. Dvakrát nákladák, třikrát vonní monitoring, třikrát dálkoměr. No, já jsem to správně, nevím, kde mi zmizel. Někde jsem si ho odklikl, nevím kde a popravdě nechce se mi to už řešit. Takže dneska taková rychlé mise. Rychlé tři mise dodělané, nejspíš jenom. A tak jako někdy se nedaří a jsme tady x hodin a s tými dlouhými aktivem přes výplato a dneska to jde. Takže já bych určitě vzal nějakou misičku Karpaty teďka, už jsme tady strávili dost epizod. Karpaty a i ta Krajta, to je ještě daleko. Budu muset Danem dojet a dát mu vlastní palivo. A Karpaty a nějaký tam úsek. Jenomže víte, jak to je. Já příště půjdu sem, vezmu si tady ty věci a zase na to zapomenu. Že tam mám nějaký hydrologa a prd z toho. Že bychom ještě dneska chvilku potáhli a podívali se do nějaké té mise Karpat. No uvidím, uvidím.
opravdu jako začínám být s tím časem na štíru poslední dobou a ne jenom tady té hře. Ale to jako, vždycky se to nějak dá udělat. No. Hele, to nám vyjde to palivo tak a tak. Tak. Takže tady máme hotovo. Toto jsem chtěl udělat, to neudělám. Já jsem přepočítal, tady býval drop. Tady býval drop. Nikde. Není. Tady nás to ještě potáhne. To je UZ-ko. Tady mám nějaký. Hele, já bych se mohl teoreticky podívat, kde jsem to vyhodil, blbec. Tady je dálkoměr. Dámy a paní, tohle mění situaci a vím, jak se ruší žal. A od Dona si pak ještě cucnu zbytek. Tady jsme bez. Pytle. Do pytle práce. Fakt. Chyběly mi 2 metry. Kdybych si zjel sem pro vzdušnou zásilku, tady si jel. Tady geologický průzkum. A dojel klidně prvně sem. Tady bych to udělal, tady bych se na to vybodnul. Dojel bych sem, jako ono. A no, na půl nádrže se to dá. Mlečty, že proto. Jako stane ty servisy, tady časem bych stavěl, já vím. Mám tady všechno na palivo, měl bych tam mět různý plošin. Plošiny a podobné blbosti, abych si mohl pomáhat a nepomáhat. To jako způsobuje ten motor, že se to dusí. Předtím to je normálně, nedusilo se to. Jo, musím to jako plus minus zapínat, vypínat. Vždycky pustit plyn, vyjet kolsek, pustit plyn. A jo, pytle, to už vydrž. Ale já to udělám jinak. Ještě jinak. Vchod. Teďka zajdu do toho dropu.
Nezajdu, on nemá vlastně ten do pytle. Nemá prostor úložný. Inventář. Ale má inventář. Má inventář. Ještě mám to ještě jinak. Jinak ještě trošičku. Chod. Ty vole, já chci tady postavit. Tady moduly. Helipod, ne, myslím si, že ten helipod by byl dobrý kolikrát. Jo, slevní to materiály, ale já prostě potřebuju tohle. Ať se děje, co se děje. 8 vozidel bych tady mohl mít. Ne tohle, jo, tahle rozšířená. Tak. Já si teďka vlzu sem. Takhle to děláme. To prdele. Mě napadlo, že se vlastně ne to cucnu. Musí stačit. Tady nejde zase měnit. Teď jsem mu dával palivo, 20 litrů. Já jsem to dal do skladiště, je hrábné. Já bych chtěl vyměnit vozidlo, tam mi to nabídne, ale takhle by to... To je skvělý, skvělý systém v téhle hře, jako úplně analogický. Takhle obchod. Dají si cuka na půli cesty. Tam mu předá dálkoměr a odezdá zbyt paliva. Tím pádem tohle vozidlo zůstává nepojízdné. A už nebudu potřebovat, aby jezdila. Doufám, že nikdy. No asi jo, protože má ten side-ride na střeše. Na monitoring kovu. Dobré. A ten ho počká tady.
Jo, nepotřebuji, aby jel zase nahoru, zbytečně vyčerpal palivo, to stačí, že to ten tady jezdí jak idiot. Tam a zpátky a jedno ti to nabídne výměnu s nákladňákem, po druhé ti to nabídne výměnu s nákladňákem, no. Zlatý systém se SnowRunneru, prostě dotankovat anebo opravit, žádný tady blbosti prostě za mě. Kde to je? Tože kam jsem dal těch 20 litrů? Kam mi zmizlo těch 20 litrů? No tady mi to je jedno, prostě těch 20 litrů si někam dál a nevím kam, a já jsem měl za to, že se dával do toho žebráka malýho. Jestli se to portlo tady do toho skladiště. Ne, tohle nefunguje vůbec teďka, dobře. Proč by mělo, skvěle. Radši neřeším. Tak já ti tu bráško nechám do palivo, užij si ho. A umři na palivo. Ne, vycucnu tě, 20 litrů je 20 litrů. Jede jak posraty. Je snad není místo, kde se dá jezdit klidu na háčku. Nazdár. A zůstaň si tady, do smrti. Jo, obchod, jasně, ještě bychom mohli. Máme třikrát dálkoměr a máme tohle. No, ještě, že jsem si to uvědomil, tyjo, zase by dojel na druhou stranu mapy, pak byste slyšeli moc, ne, to byste neslyšeli moc prostý slov. Kdo to bys chtěl vystřihnout? To tady kolikrát vystříhám takový stopy zvukový, až to pěkný není. Ale to je jediná hra, v které vystříhám zvukovou stopu, no. Jako ta možnost s tím palivem je tady přes strašně omezená, tyjo, jako no. Třeba, kdyby si aspoň, nebo možná to bude jako cisternová nástavba nějaká, že bych někde sem jel v konvoji, těžko říct. Bohužel, jak tady nejsou benzinky, tak nemůžu dojet do tankovací. Prostě máš tady omezený počet paliva a furt tady musíš se vracet a vracet a dokola a začínat to znova. Ne, ten systém celkově se mi nelíbí, ale vám určitě jo, mě třeba ne. Jo, že když si rozdělám nějakou misi, tak opustím tu lokaci a vrátím se do tu lokace, tam si se musí dělat znovu. Přijde mi to jako kravina. Jestli už jsem to jednou začal dělat, tak by to mělo zůstat rozdělaný. Já jsem si říkal, jestli vůbec jedu dobře. Bacha, tady ten shooter, co na minulé rozbil půl auta. No, tak teď nám to rozbil druhý shooter. Ne, zbytečný, neteším to, a to jako tady se nedá jet normálně, ani byste nezničili půl auta, jako debilní systém. Jaký, a hlavně narazíš předkem, čumákem a rozmlátíš motor, narazíš zadkem, rozmlátíš motor, jo, je to, nevím, jak jsou ty kolize nastavený. Bída. A šupajda. Bajda. Na šestí hodně náhradní dílu mám, ale stane mi to strašně štve.
už jsem tě zajímavé, ať to ani neskouší, že to nevyjede. Takový drbek. Prdeček jenom malinký. Se to nechá. No, dobrý. Tak jsme moc se pošetřili. No, prdele. Nahoru. Tak tady to stále rozmlátí. Proč? Tak, dobré, zatím dobré, zatím naděje. Tady jsem minule vozil ty díly jak trit, tím donem ještě na začátku úplně na opravu mostu, který si nejsem jistý, jestli tam byl vůbec potřeba. Ale abych to měl z krku, tak jsem to udělal. Ale mi tady toho kolo Luka nepřetočí na bok. Tam nám svítí most. Hele, nejsem si vědom, jestli ten most jde zvětšit. Můžu to zkusit, mám díly navíc. Za náhradní díly stejně prachy nedostávám. Aspoň si to myslím, že dovezu zpátky. A jestli ten most se třeba rozšíří. Protože to tam furt svítí, jo? Most. Potom by mi to v některých místech dávalo smysl. Škoda jen, že si takhle třeba tu platformu nemůžete postavit kdekoliv. Jo? Řeknu za 200 dílů, postav si kdekoliv, pak by se některé mise lépe řešily. Teďka kolem té vody, jak jsme tahali, jo, a takový. Jo, dá se to projet vrchem, tady má, ale... tak nic. A bez toho tam příště zase bude svítit. Jo, prostě dodej díly, hovno z toho, možná mi to ty díly ani nevzalo, ale furt tady svítí, jak... A na mapě už to zmizlo. Zajímavý, jo. Tady ten jsme minule stavěli, ten, ne, to je brod. Tady je brod, většině nebyl most. Tady, ten už je taky postavený. Tady bylo točně nějaké vylepšení, pokud si dobře pamatuju. Tady nic není v dropu a tady drop poblíž není. OK, takže jedem, pokračujeme, nebudeme se zdržovat. Nevím, proč mě zdržujete, taky mám dost, jako podívej se, kde co je. Mko, počkej. Geologický průzkum. Spustí sledování. Takže jdeme sem, jeden. Drop. A za mnou je čirou náhodou první. Ještě, že jsem si toho všiml. A napíše mi to, nemáš dálkoměřiče. A kopnu je do kuli. Všechny. Ale ne, trč si dálkoměr někam.
2. Plus 2 dropy, hele, zase něco dovezem, nějaký prachy. Evidentně si bude vracet částka, jak jsi nám viděl i za ten heber, byť byl použitý. Tak jestli to je nějakým procentuálním hodnocení nebo celkově, že jsem ho prostě dovezl, byť jsem ho dovezl na sračky, dvakrát použitý ze tří možných. Jo, to není přes vaječko. Taky jsem tady blbě najel. Když jdu doleva, tak to jde dolů. To neskoušej. Tady spadnout. Tož co je? Jako tam jsou zabagované nebo co? Jo, kolo se mi zabagovalo. Obě dvě kola se mi zabagovaly. Vynikajícně. Ty. No teďka jako budu asi hodně sprostý. A mi to úplně jedno, co se tam to napíšete, protože tohle není normální. Není normální, jako popravdě, jo. Jo, zkusím nějak jako ještě obět. Teda hra nechá. Evidentně tady je to konečná vystupovat. Jemko, mám kotvu. Prdela, takhle nemám. Chtěl zkusit právě nějak vyrovnat. Ne, mě prostě ten strom hlizne. A tam má šance končit. Ale když jsem tady jel poprvé, tak to bylo úplně bez nějakých problémů. Mě nebaví tohle, fakt mě to nebaví, tady takový, řeš takový kokotiny. Teď nesmrtelný strom, ty vole, divě se, jako, mě to nepustí.
jediný řešení je tady po té hraně. Nahoru mě nepustí strom. Tady se snad možná být rozmlátím půl auta, vyškrábu. No to 100 litrů, to bude málo. To je brod jako prase. Nefunkční brod za mě. Pětkrát sám se sekneš o jeden debilní strom. Tady dostanu šprajsli o šutr. Stěna posraný a hejzl spadne. Jak se říká. No dobrý, aspoň teda jsme se z toho dostali. Jako, pokud nebudu už muset sem jet, tak sem nepojedu, protože toto je katastrofa, hnus, děs. Ještě by mě zajímalo, jestli by se dalo zůstat z té druhé strany. Zajímá mě animace. Někde tady se skončil minule s tím malým žebrákem. Půlce toho ostrova, pokud se nepletu. Já se totiž chtěl, ale dalo by se. Nevím, jestli to je teda jako brod. Kuknem na to. Ale tady to je to místo, jak jsem o něm přemýšlel, že bych to vzal z té druhé strany původně. Že jsem tady má chtěl táhnout dokola toho žebráka opancéřovaného. Tak si myslím, že by se dalo. Možná, jestli že bych tam zkusil najít, jestli jsem objevil brod. Já jasně. Je už nenasadý dneska. Jo, hele, tady by se dalo krásně projet. Jo, tady to jde. Tady je brodíček jako víno. Brodíček jako víno. Vím o tobě, bráško, vím o tobě. OK, jak se dostanu na skálu, obědují. Dobrá. Jak bych použil drona na zjištění cesty, tak je tohle pro mě prostě rychlejší. Podívat se do mapy a už podle zhruba té skály vidět, jestli tam projedu nebo ne. Ale je to každýho názor, každýho věc, jak to bude využívat, nebude. Ano, s tím chlapkem na to, aby mi to samo značilo už ty i dropy, to je dobrý point, ale jinak ten dron jsem použil párkrát, navíc v mnoha lokalitách částech nemá signál, nebo já nevím, tyjo, je moc daleko, nebo já nevím, furt mu něco vadí. Jestli v tom dropu není palivo, tak jsme na mydlení, jako blesci. Blesk. Autičko blesk, myslím.
A já budu burák. Výborně, takže aspoň jeden drop máme za sebou. Tak, určitě beru palivo, kamo. No, možná, a to je jedno vlastně. Podíváme se, jaký je rozdíl mezi kostí a šrotem. Kost byla za 1000, že myslím. Šrotem byl za 500. Bude možná lepší dobit vlastní vybavení. Ale vidíš, to je zajímavý point. Až budu končit misi, tak chci vidět, kolik je za, třeba za hever, jestli je lepší vozit šrot, nebo dobit hever. Druhý. Nebo kotvu. Já nemůžu nic vzít. Jo, tak to bude šurina ještě tady. Tak se sem vrátím, uvidíme, víš. A mi to asi jedné z tebe zů. Vidíme, jak nám hra bude moc zlá. Zatím nás je hodně zlá. Jako zase být na tu rufu nadávám a budu. Tady asi už se jít nezmí. Tak se mi zatím povedlo jako všude dostat, všude dojet. A všechno nějakým způsobem splnit. No, možná... Jedna mise, to, jo, to, z toho zatrou to bylo trápení, tam třeba tohle ne. Tak tady ma to nepovede cesta. A mám pocit, že spodkem to taky nebude to pravý ořechový. Pošišňáníško, zpátky OK, dolů ne. A tady to musím prostě skočit, nemám kotvu, která by mě popotá. Ale levej, plnej levej a jedeš rovně furt. Potřebuji co nejvíc při kraji, jo? Tam, kde je nejmenší hloubka bláta. Dobrož, hele, máme pro dnešek splněno. Hodinka vašeho života je pryč, nenávratně, můžete toho jenom litovat, kdo se dodívá dokonce. Jo, je to tak. Určitě jste mohli dělat něco zajímavějšího, třeba s přítelkyníma, přátelama. A místo toho jste zabili život. Nevadí, zase se příště. Tak, Fko, nové zásoby, přeskoč, fáze dokončená. Vynikající. Já ještě naložím teda nějakou tu věc. Podívám se, co za to dostanu. Jestli zapadnu, tak už to vypnu. Protože teďka už kvůli 500, 1000 je to jako trápení, že? A výborně, konečně jsem se dorazil, takže jenom v rychlosti. Máme tohle, já vezmu tu kost, protože za ní si myslím, že dostanu nejvíc. A jdeme na velitelství. Jenom se tady půjdem do té tabulky, zvedák. 375, jasně, takže je to na použití. Za kost dostanu 1000 a za šrot. Kotva, zvedák, 375. Šrot tu není.
Ovejšro, teď jsem ho do prdele měl. U sebe. Nevím. Hele, tady to máme splněný mise. Prodané předměty. 8580. Hele, jako... Viděli jsme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže jo, hele, za mě to vše. Díky za sledování, mějte se krásně a příště zase čau.